Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli u stolu pro tři. I dneska nás čekají otázky, na které se našeho hosta ještě nikdo neptal a hlavně otázky, na které chcete znát odpověď právě vy. Nestává se tak často, abychom seděli u stolu s člověkem, který je ve svém oboru jedním z nejlepších na světě, ale tím spíš, když se taková příležitost naskytne, tak je potřeba ji pořádně využít. A já si myslím, že to bude dneska opravdu pořádná jízda, protože moje pozvání přijal neurochirurg, entomolog a muž přímých názorů, pan profesor Vladimír Beneš. Pane profesore, vítejte u stolu pro tři. Dobrý den, nebo dobré odpoledne, ráno, večer, jak jste to říkal. Přesně tak. Pojďme se vydat na cestu, pane profesore. Co považujete po tolika letech praxe a několika tisících operací za největší záhadu, co se týče mozku? Největší záhadu? Ten mozek sám? Asi. Ten je pořád to záhadné a to pro mě neuchopitelné, protože to, jak my se tam pohybujeme, to je víceméně rypadlo na malý kanálek. A ty možnosti a funkce, co ten mozek má v sobě jako v celku, jsou tak ohromné a neuchopitelné, že to svým způsobem je pro mě to nejzáhadnější, že my můžeme tolik udělat a přesto to ten mozek dokáže kompenzovat. Na druhou straně ty ohromné funkce, který všechny má a kde tam jsou, dost často nevíme. Mě zaujala vaše myšlenka, že mozek nemůže nikdy úplně poznat sám sebe, protože je zároveň poznávajícím a poznávaným. Ano. Já jsem asi natvrdlý, ale proč nemůže sám sebe poznat? No to je per definici onem, to je z té definice toho, že ten orgán by měl poznávat sám sebe. Lepší přístroj na to není, že jo? Cokoliv použiju na poznávání toho mozku, bude ten mozek zase sám. Mm-hmm. A sebepoznání podle mě nemůže jít až opravdu těch 100%. Tam se ty rovnoběžky v té dáli setkat podle mě nemohou. Mm-hmm. Jako myslím si to, možná, že se mýlím, ale zatím mě nic nepřesvědčilo o opaku a zatím si myslím, že jsme někde hodně na dně. Aha. Takže ještě jako ty rovnoběžky, které by se mohly někdy protnout, tak ty jsou hodně daleko. Aha, dobře. Co všechno se dá v lidském mozku vyřešit operací? Prakticky všechno. Dneska prakticky není místo, kam bychom nemohli, co bychom nemohli odoperovat. Nejsou taková ti pacienti, kde jsme řekli, tady se nedá nic dělat, nashledanou. To je zcela ojedinělé a víceméně to zůstává u absolutně výjimečných případů, kdy tohle to řekneme. Takže ty naše možnosti jsou v současné době technické opravdu ohromné. Ten obor je nepochybně na svém vrcholu, nebo respektive už je možná trošku za ním, ta chirurgie jako taková, ale se vším všudy prostě jsme se už stali ne tím místem, kam se chodí umírat, tak jak to bylo dřív, že jo, před těmi 40-50 lety. Dneska jsme regulérní medicínský obor, který má také regulérní výsledky, které nejsou nikterak otřesné. Ano, nejsou to řady v márnici a podobně. No. Zase na druhou stranu, neurochirurgové jsou asi jediní lidé, možná, kteří dokážou vypustit z úst větu, to je ale krásný nádor. Když se ale řekne názor někdy taky, ale když se řekne nádor, tak se většině lidí asi docela zježí vlasy. Když trošku poupravím tu naši první otázku, tak co považujete za největší záhadu, co se týče rakoviny a nádorů? Ježišmarja, no to jsou ty gliové nádory, to jsou ty pravé mozkové nádory. To pod čím si veřejnost představuje mozkový nádor. Mm-hmm. To je jenom jeden zlomek, jedna část nádoru, které řešíme. A svým způsobem my tam opakujeme furt to, co už se dělá 100 let od začátku, kdy se ty nádory operují. A my to vyřešit nedokážeme, protože ten nádor se nechová tak, jako nádory jinde v těle. Je úplně jedno, jestli on jeden 5 mm nebo 5 cm, ten průběh je stejný. A ono je to ve skutečnosti systémové onemocnění celého toho mozku, s kterými nedokážeme hnout. To není chirurgické onemocnění, přesto to pořád operujeme. Mm-hmm. A to je taková věc, která by člověka jako nesmírně potěšila, kdyby se našla metodika, nebo kdyby byla možnost prostě to neoperovat, tuhle tu jedinou část v tom oboru. Jestli to říkám správně, tak jsou to vaše nejčastější a zároveň nejzhoubnější nádory? Nejsou nejčastější, ale jsou nejzhoubnější. Aspoň zaplať pámu. No, nejsou nejčastější, jsou druhé nejčastější, když to takhle vezmu. A
Je to opravdu věc, kde ve všech těch léčebných protokolech na prvním místě je operace. Vyndat toho co nejvíc, nechat tam pokud možno nic, anebo minimum, a pak nás následuje ozařování, následují cytostatika, a přesto syn někde to hledal, tak od druhé světové války každé desetiletí přidalo jeden měsíc na prognoze, což je hrůzostrašný, jo? Takže za těch 70 let od války druhý světový ti pacienti žijou o 7 měsíců víc. To není jako zrovna dobrý výsledek. A je to bez ohledu na to, co my děláme. My je daleko líp vyndáváme, my daleko líp jako operujeme, my opravdu si s tím vyhrajeme a ty resekce jsou krásný, čistěnky těm pacientům neubližujeme. Ale ve skutečnosti jeden kolega z Mayo Clinic tak definoval bláznoství. Když něco pořád opakuje a očekávám jiný výsledek. Mm-hmm. My děláme furt to samé, to, co dělal můj táta, který uříz celý ten mozkový lalok i s tím nádorem a stejně to skončilo špatně. Mm-hmm. Tak my se snažíme teďka chirurgicky to vyndat co nejšetrnější, co nejlíp, co nejvíc a očekáváme, že něco bude jinak. Nebude. Mm-hmm. Ten nádor má prostě svoji biologii a své chování, které my tou operací nejsme vůbec schopni ovlivnit. Takže až tohle zmizí z operačních stolů, tak to bude opravdu úspěch veliký. Já jste říkal, že to je systémový problém v tom mozku. Dá se to nějak víc rozvést, aby jsme zase naše diváky moc nezahltili, ale... No, ten nádor jednak jde takovými jazyčky podél cév mozkových, takže on, to, co my vidíme na té rezonanci, je opravdu jenom takový, ne vrchol ledovce, ale jenom ta hlavní část, on je ještě dál, tam, kam my už nevidíme. Navíc je zakódovaný v... celým tom genetickém systému člověka, takže má prostě svůj neměnený průběh, tak jako má třeba karcinom pankreatu, slinivka. Jo, ty dva jsou si podobní v tomhle tom ve skutečnosti. A mozek není ten samý systém, z kterého rostou všechny ostatní nádory. Jo, to se chová prostě úplně jinak. To je tak asi nejblíž k tomu má leukémie svým způsobem, protože to je taky systémové onemocnění celé krve, tak tady je to taky systémové onemocnění celého toho nervového systému. Rozumím. Vy sám jste zastáncem léčebné metody pozorování, tedy že není třeba hnedka pacientovi otvírat lebku a že můžete počkat, co ten nádor udělá. Řekl bych ale, že názor převládající v nás laicích je ten, že jakmile nám najdou nádor, tak musí okamžitě ven, čím dřív, tím líp, ježišmarja, ještě metastázy, takže kudla, ozářky, chemoterapie, a do toho přijdete vy a řeknete, no jo, je tam nádor, ne, tak počkáme. To neplatí u těchhle nádorů, u těchhle ne. Navíc oni nemetastázují. On recidivuje na tom místě, kde byl. Mm-hmm. On se s neúprosnou pravidelností prostě vrátí na to samé místo, kde rostl poprvé. A tady obecně neplatí tohleto pozorování. To pozorování je u nezhoubných nádorů, u věcí, kde to můžu provozovat, jo? Protože nejlepší operace je opravdu žádná operace, ale když mi přijde nezhoubný nádor, co jsou meningiomy, to je z těch pokrývech chlebních, nebo neurinomy, to je zase třeba ze sluchového nervu, ten nejčastější, tak samozřejmě nebudu operovat člověku, který mu ten nádor nic nedělá. Když je ten člověk klinicky v pořádku, o tom nádoru už víme, máme rezonanci, takže nám neuteče, on bude chodit na kontroly a zasáhnu teprve tehdy, když mu začne dělat buď potíže, anebo když roste. Mm-hmm. A taky je něco jiného, když takovýhle nádor máte u 20-letého člověka, tam ho asi spíš budete hned vyndávat, že jo? Nebo počkáte jednu tu rezonanci půl rok, tři čtvrtě roku. A když budete mít 70-letého člověka, když víte, že mu dá těch 15-20 let, co má před sebou, no tak proč to operovat? Mm-hmm. Jo, takže buď růst, anebo potíže. Jinak to nemá smysl, jinak jenom toho pacienta ohrožuju přeci. Mm-hmm. Když bychom to vzali po lopatě, jaký je rozdíl mezi zhoubným a nezhoubným nádorem? Krom toho očividného, že jeden vás může zabít. Ono u nás dokonce ani u těch jediné zhoubné, co my jakoby máme, jsou metastázy do mozku ze systémové rakoviny. Mm-hmm. Jo, to není nic výjimečného, těch je hodně. Zhruba tak číselně to odpovídá stejně jako ty gliové nádory. Ale u těch gliových nádorů my nepoužíváme vysloveně termín nezhoubný, zhoubný, protože tam to moc neplatí. Tam my je dělíme do 4 stupňů. První stupeň vím, když ho vyndám, tak jsem vylečil toho pacienta. Ale už druhý stupeň vím, že ta prognóza je taková a taková a že jednoho krásného dne tenhle ten dvojkový stupeň se zvrhne v ten čtyřkový, který už teda je opravdu tak, jak by člověk bral tu definici té zhoubnosti. Mm-hmm. Takže pro nás je rozhodující ten stupeň, v kterým je, podle toho můžeme odhadnout prognózu,
podle toho taky můžeme se zachovat chirurgicky. U toho dvojkového, který vím, že se zvrhne až za několik let, tak tam je legitimní observace taky. Nechat ho být a nedráždit ho, pokud to jde. Tam jsou různá kritéria, že jo, velikost nádoru, symptomatologie toho nádoru, věk pacienta, tak dobře, když bude splňovat všechny tři kritéria, tak mu nabídnu operaci. A když všechny tři ty kritéria nebude splňovat, tak už se zamyslím. Jo, takže tam ta zhoubnost, nezhoubnost to v našem oboru moc jako neplatí. Dobře. Překvapilo mě, že u plotének často diskutujete díl než u nádorů. Proč to tak je? Protože ploténky obecně, ta degenerativní operativa páteře, má zhruba 85-90% dobrých výsledků, kdy těm pacientům pomůžeme. A pak je těch 5-10%, kde to není to úplně ono, a zlomek pacientů je horší než před operací. A to není proto, že by se ta operace nepovedla, jak pacienti rádi říkají. A to je operace, která vůbec neměla proběhnout. Mm-hmm. Jo, k té operaci nemělo dojít. Tam je chybná indikace. A tohle to bývá začátek něčeho, co může být pro toho pacienta hrůzostrašný, protože on nakonec skončí tak, že obchází půlku republiky, má za sebou 5-6 operací a ty bolesti jsou jenom horší, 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 až třeba skončí na nějakém míšním stimulátoru proti bolesti a tak dále. Takže tohle to jako je opravdu velmi svízelné a tím, že prakticky, kdybyste vyfotil na rezonanci každého nad 50, tak tam něco bude mít a vy byste mohl říct, ano, budeme operovat. Tak je třeba vzít korelaci opravdu klinického stavu toho nemocného, jaké má obtíže, a té rezonance nebo CT. A teprve, když to hraje, tak mu nabídnout operaci. Ale jakmile tam něco skřípe, jakmile tam něco není, tak je lepší to nechat být, protože ono dost často se to usadí samo. Nebo na nějaké konzervativní léčbě, na nějaké rehabilitaci. A samozřejmě, že je lepší, když není žádná operace, než když pak se takhle sumujou, pak to skončí nějakými těmi stabilizačními železy do páteře a už je prostě zle. Troufám si ale tvrdit, že takový názor nezastávají úplně všichni. To asi ne, protože ono nezastávají. Rozumím. V knize Mé cesty do hlubin mozku, ke které se budeme dneska asi ještě několikrát vracet, zmiňujete takový paradox, že na jednu stranu se snažíte tou operací mozek léčit a na druhou stranu ho poškozujete anestézií, když je to nějaká operace v celkové anestézii. V čem je vlastně ta narkóza nebezpečná? Ale no tak narkóza je přeci jenom zásah, že do normálního fungování v organismu. A ona už není tak nebezpečná, to, co to bývalo, že jo, když to bývalo dřív, tak se ten pacient mohl chvíli dusit, že jo, chvíli mu mohl klesnout tlak a takovýhle, takže to ten mozek nesnášel. Já si myslím, že v dnešní době narkóza u zdravého, relativně mladého člověka neuškodí. Ale v každém případě je to zásah do toho normálního a může se ten pacient po té narkóze zhoršit. My dneska máme možná největší problém se starými lidmi. Mám teď na mysli opravdu starý. Těm se říká fragilní pacient. A to je člověk, který má 1000 systémových chorob, počínaje cukrovkou, přes obezitu, po něco takového. Je mu 80 pryč a má nádor, který by potřeboval operaci. V každém případě ta operace je velký zásah. V každém případě už ta narkóza je pro takového člověka velký zásah. A tohle to pořád ještě jaksi není nějak dost dobře vyřešeno. Pořád ještě trošku zatím pokulháváme, že tyto fragilní pacienti jsou ty nejnebezpečnější. Když už má být malér, tak je to obvykle u tohohle. Vy nemůžete tu operaci odmítnout, protože ten člověk začíná třeba ochrnovat, takže je třeba to udělat a přitom víte, že ty rizika jsou tam daleko větší, než kdyby to bylo úplně to samé u člověka 30-letého. Jasně. Jo, a ta narkóza, nebo ta anestezie, ti nenašlem nějakého anestezologa, narkóza, oni říkají, že jo, tak ta je jenom součást té operace a svý rizika má tak. Jak vlastně dokonale dokážete dneska ten nádor odstranit? Protože se často dočteme, že stačí jedna jediná buňka, která tam zůstane a už je průšvih. My tady směšujeme ty opravdu mozkové a ty, které jsou mimo ty nezhoubné. Tam jako, to bych vám musel udělat přednášku o těch nádorech napřed, jo, ale tak narychlo. Jsou dva typy. Intrinzické
extrinzické, intraaxiální, extraaxiální. To znamená nádory, které rostou v nervové tkání a nádory, které rostou mimo tu nervovou tkání. Ty nádory, které rostou v té nervové tkání, tak to jsou nejčastější právě ty gliomy, ty špatný, který a děláme, co děláme, a tam vždycky nějaká buňka zůstane. Jasně. Ty per definicionem nejde vyndat celý. A pak jsou ty mimo, a to jsou nezhoubné nádory, to jsou většinou meningiomy, nádory z tvrdý pleny. Mm-hmm. Oni nejsou vysloveně z tvrdý pleny, ale takhle to Jasně. vypadá. A tam, když nějaký kousek zbyde, tak se nic neděje, protože ten nádor roste pomalu, máte čas ho dohlídat, máte radiochirurgii, kterou to můžete dořešit. Takže vůbec jako v kritickém místě je lepší kousek nádoru nechat, nežli třeba utrhnout krkavici, což je hlavní tep, na která živí mozek. Jasně. Hm? Takže o jednu buňku nejde, tu nehoníme, tu ani nevidíte, ta je mrňavá. Jasně. Jak často se setkáváte ve své praxi s takzvanou spontánní remisí, že by se ten pacient uzdravil bez nějakého lékařského zásahu? Občas to je. U jednoho typu nádoru víme, že ve 40% neroste vůbec a v 5% se zmenšuje. Takže mám pár pacientů, kde opravdu ten nádor je menší po 10 letech, než byl. Ale to je výjimečný. Na druhou stranu, narazili jsme na ty plotinky, tak tam ty remise jsou časté. Mm-hmm. Jo, to přijde v nějaký vlně, způsobí to bolesti, způsobí to třeba i nějaký krátký ochrnutí, který může přijít. A tam ty remise jsou časté a je dobře na ně čekat. Takže když už jsme narazili na ty plotinky, tak já nerad operuju člověka, který neprošel takovým kolečkem té konzervativní léčby a neměl aspoň 3 měsíce prostě potíže, trable, který ho k tomu dovedou. Mm-hmm. Jo, dát mu prostě šanci na to, aby se taky uzdravil po dobrým. Pojďme na chvíli k tomu, co mozek umí a kde se to v něm schovává případně. Když tak mě prosím opravte, ale mozkové funkce se dělí na fokální, u kterých tak nějak známe ty struktury, dráhy a tak podobně, a globální, kde je to rozprostřené a tam máme jenom nějakou Přesně představu. Tak. Z té první kategorie, to znamená ty, kde víme, tak mě docela zaujaly cizí jazyky. Má každý naučený jazyk nějakou svoji komůrku? Víceméně jo, ale tohle to zrovna úplně nevíme, protože jazyk je velmi komplexní záležitost. Jo, takže my máme funkční magnetickou rezonanci, kde se nám to rozsvítí tam, kde se ty skrá ta centra se zapojují, když pacient mluví. Mm-hmm. Ale už to neumíme třeba udělat, když pacient jako naslouchá v tom opačném směru. Jo, a u těch cizích jazyků je to ještě svízelnější, protože to se rozsvítí jenom maličká oblast. Ale co všechno ostatní se zapojuje, to my nevíme. Jo? To se nedá zobrazit. Ono dokonce i to zobrazení té funkce je ve skutečnosti statistický výpočet průtoku krve. Mm-hmm. Takže to je velmi nepřesné. Máte vedle toho cévní malformaci, která rozhodí průtok mozkem a už je celá funkční rezonance vedle. Takže tam to tak úplně změní. Ale je fakt, že ty cizí jazyky zabírají minimální místo, ale nedal bych je do fokálních funkcí. Mm-hmm. Spíš bych je nechal v globálních. Dobře, ale nehrozí teda, že kdyby člověk byl, uměl hodně jazyku, takže by se mu to tam nevešlo třeba? Ne, ne, naopak, tam se jich vejde ještě. Tam je místo, tam se vejde jazyku. Všecky, který jsou no na světě. No a to je právě, to jste mi nahrál na související otázku. Mm. Myslím, že paměť je funkce globální, ano. Spíš charakteru. A přesto říkáte, že když se učíme něco, co nepotřebujeme, tak se tím vystřílíme neurony. Pak už se nám to tam nějak jako nemá kam štosovat. Tak... Tohle je moje teorie ze školy, když jsem se nechtěl učit na zkoušky, které mě nebavily. Aha. Jo, tak jsem prostě si vymyslel to, že si nezaplácám ty neurony nějakýma znalostma, které v budoucnu už nikdy potřebovat nebudu. Kožním lékařstvím, nebo co já vím, jo, nebo hygienou a epidemiologií v dnešní době. A říkal jsem si, dobře, když si to tam nacpu, tak si nějaký to místo zacpu a už ty neurony, že jo, který v tomhletom paměťově budou angažovaný, tak už do nich pak nedostanu to, co bych potřeboval. Takže to jako takhle úplně neplatí, samozřejmě. Já jsem si říkal, že bych se třeba jeden den něco čet a najednou taková výstražná hláška, jako kapacita naplněná. Ne, ne, víte, že já si poslední dobou myslím, že ta paměť ve skutečnosti je absolutní. Mm-hmm. A že ten problém je akorát v tom vyvolávání. Že ten mozek opravdu má takovou ohromnou kapacitu, že si podle mě dokáže pamatovat úplně všecko, co kdy kde viděl. A myslím si to, protože jednak je intuice, což je koncentrovaná zkušenost. To vám to najednou vyplivne, ten mozek. A on to někde, děti nemají. To mají jenom dospělí. Takže to musí být naučený a to musí být znalosti a paměťové stopy, které se do toho mozku nějak dostaly, třeba i bez vašeho přičinění. A druhý takový faktor jsou sny.
který jsou úplně něco zmateného, zběsilého, ale ten mozek je přeci nedokáže vymyslet z ničeho. On potřebuje někde mít nějakou paměťovou stopu nebo nějaký prožitek nebo něco, co mu ty sny, které jinak jsou úplně zblázněný, tak co mu je pomůže generovat. Takže já si myslím, že ten mozek opravdu si víceméně pamatuje všecko. Mm-hmm. Jako kapacitu na to má. Jestli to opravdu tak je, nevím. To by se někdy hodilo. Těžko prokázat. Já to si nemyslím. Je pravda, ne, že je krása zapomínání. On to měl u nás přednášku pan člověk profesor musí Petr. Zapomínat. Musí zapomínat. Nebyli rádi. No. A se na druhou stranu hygiena, epidemiologie, jak by se to teďka hodilo možná? I on to nikdo neví. Další takový zajímavý objev, který vyvolal velkou odezvu, tak byla plasticita mozku. Že dřív se myslel, že po nějakém věku už ten mozek je neměný. Vy často zklamáváte diváky na přednáškách tím, že říkáte, že mozek není možné moc trénovat, nějak posilovat a tak podobně, ale není právě třeba to vytváření nových spojení nějakou cestou k tomu, jak aspoň zvýšit výpočetní výkon? Ale jo, to nepochybně, to jako paměť se dá naučit, že jo? Ale nedá se naučit to, co je to zajímavé a důležitý, já nevím, kreativita, emoce a takovýhle, jo? To ten mozek buď v sobě má, nebo nemá. Jo, to se naučit nedá. A myslím si, že sudoku vás před Alzheimerem neuchrání. Jo, to asi takhle bych to pojal. A když se narazil na tu plasticitu, tak to je záležitost dětského věku. Když se narodíte, tak ten mozek ještě není hotový. On maturuje zhruba až do 18 let. Ve 18 letech prostě zhruba je člověk na vrcholu absolutním, protože tehdy ten mozek se rozvinul a pak už jenom ztrácí ten zbytek. Jo. Jo, takže demenci musíte nějak tak jako zakrývat postavením, věkem a takhle řekla věc. Ale u dětí opravdu je plasticita taková, že si to někdy dokáže i ta dráha ztracená najít nějakou jinou. Na to byly krásné pokusy, které dělali u nás na fyziologii. Já vždycky zkazím to jméno, právě jak nemám tu paměť. Dobrou, jestli to byl profesor Rozkočil nebo někdo, nevím. Ale oni u kuřat, kuřecích zárodků, přetínali míchu. Když ji přetěli do dne 3, co se ten zárodek vyvíjel, tak ještě ta mícha se tam dostala zase zpátky a to kuře, když se blížilo, tak chodilo. Když to bylo po dni 3, tak už tam ty motorické dráhy byly přetěly a kuře už nikdy nechodilo. Jo, a takhle je to podobné věci i po narození, že to ještě není úplně všecko hotové a dokáže si to najít jiný cestičky. Ne úplně, ale ta plasticita dokáže leccos opravit. Proto se taky děti opravdu líp. Jasně. Rodiče by možná nesouhlasili. Ale... Snažil se někdo někdy u vás dosáhnout toho, abyste pacienta neléčil? Jako neléčil, když přijde s nemocí, kterou lze léčit? U těch čtyřkových nádorů, stupeň 4, ty glioblastomy, to nejhorší, tak tam jako... Mnohdy je na místě nedělat nic. Protože když to vezmete, tak u staršího člověka ta prognóza je kratší. Že jo? On už ten nádor nebude tak dobře snášet. Ta operace je ohromná zátěž. Ozařování zase a časově je ozařování 7 týdnů. A ten člověk má v týdnech prognózu, a vy mu 7 vezmete tím ozařováním. K tomu mu dáte ta cytostatika, po kterých mu nebude dobře. Takže vy mu víceméně z těch, já nevím, 3-6 měsíců, který má před sebou, kus vezmete tou léčbou. Takže a nic to nepřinese. Stejně ten výsledek finálně nevyhnutelný. Tak tam si myslím, že je na místě dost často jako nedělat nic. Dáno i lokalizací podle toho, kde ten nádor je, když je nějak blbě uložený a ohrozíte tomu pacienta, toho pacienta. A dokonce jsem tak postupoval u vlastního tchána, že jsme nedělali nic. Bylo mu 85, přišel s tímhle tím typem mozkového nádoru, dohodli jsme se, že neuděláme nic. Tchán měl velmi hezké 3 měsíce, bezbolesnou, příjemnou smrt. Z těch 3 měsíců byl pouze 2 týdny v nemocnici. Což nepadá v úvahu, když toho člověka začnu léčit. Takže někdy ta léčba umí být nemilosrdná. Navíc, když ho tou operací poškodím, což se může stát, jo, to se nedá vyloučit, tak ve chvíli, kdy já mu třeba vyrobím ochrnutí na půl těla, tak mu ho vyrobím na dosmrti, protože on už toho života tolik před sebou nemá. Když ho vyrobím
někde 30-letýmu člověku, který má před sebou 50 let, tak nejen, že to může rozcvičit, ale i kdyby ne, tak se na to dokáže zvyknout, dokáže se adjustovat a dokáže fungovat. Když to ten 70-letý už ne. Takže tyhle faktory, když člověk všechny si dá nějak dohromady a teďka ví tu neblahou perspektivu. Kanaděni sebrali 30 tisíc těchto nádorů a 10 let po bylo naživu 9. Tak je mnohdy lepší opravdu nedělat nic. Takový... Oni dokonce některé typy z nich jsou podle učebnic kontraindikované, když to prorůstá to corpus callosum, to je ten, ta část mozku, která spojuje v obě ty hemisféry, tak když je nádor v tom, tak se to nemá operovat. Když je v mozkovém kmeni, taky ne, že jo, takže, ale to už je dáno lokalizací a to už není významný. Významný je ta první úvaha. Takové specifické přání se objevuje u matek, to je další věc, co mě překvapila v knížce, že asi každá matka by si nejspíš přála zachraňte dítě a přitom je u vás vždycky na prvním místě matka. Proč to tak je? To víte, že já nevím, odkud to je, ale v každém případě se vždycky to mluvíme o době porodní. Jo, že se zachraňuje napřed matka a pak teprve to dítě. A je to vcelku logický, protože ta matka může mít to dítě další. Jo, takže vždycky zachraňují porodnici, to není naše problematika ani, ale opravdu vždycky ta matka má první místo. To pak přestává platit, že jo, když to dítě začne růst, ale tam už zase nejsou nemoci, které by byly. Jo, to mluvíme opravdu o té době porodní. Jedna otázka, na kterou se vás téměř nikdo neptá, se týká délky života. Kolik mám ještě času? Proč myslíte, že to tak je? To nevím, ale nevím, takhle. Člověk má na všecko nějakou teorii nebo něco si o tom myslí a na to, že se neptají ti pacienti, kolik před sebou mají, si myslím, že je to právě taková nějaká psychologická brzda, kdy to ten člověk nechce slyšet, protože si povědomě chce zachovat nějakou naději. A to je faktor velmi důležitý, ta naděje pro u toho člověka. Jo. Takže já nemám právo mu dát naději, která je nesmyslná, ale myslím si, že taky nemám vůbec právo mu brát tu, kterou ještě má. Takže já jsem docela rád, že se na tohle to neptají. A kdyby se zeptali, tak to obejdu, jo, a neodpovím. Takže tohle to, nevím, to by vám asi líp řekl nějaký psycholog nebo psychiatr, kde to je, ale opravdu tahle ta otázka na tu délku, ta nepadne prakticky nikdy. No právě jste zmiňoval, že když už padne, tak u těch zhoubných nádorů máte tendenci se uchýlit k milosrdné lži. Takže vlastně ona to není lež, ona je to statistika, protože já to taky nevím. Že jo? Takže já vezmu Gaussovu křivku a řeknu, nevím, jestli jste tady na vrcholu nebo tady na tom už klesajícím zase. To opravdu nemám sebe menší možnost jako odhadnout, takže na tomhle tom se to dá krásně vysvětlit a opravdu nevím. A když je to v týdnech se udávají u těch čtyřkových nádorů prognózy, no tak tam nebudem přeci diskutovat 4 týdny nebo 6 týdnů, že jo, to je nesmysl. Takže tam to opravdu jako, když to zcela výjimečně padne, a je to výjimečný, tak to neřeknu. Tak to obejdu tímhle. To nejsme Amerika, která je v tomhle tom nemilosrdná opravdu a krutá. To si myslím, že do našeho kulturního prostředí tohle to nepatří. Rodině ale říkáte víc? Jestli kam rodině správně. Řeknu víc. Rodině řeknu, udělejte tatínkovi hezkých pár měsíců, vemte ho někam do ciziny, udělejte mu, co má rád a takovýhle. A počítejte s tím, že je to rok. Jo, takhle nějak vždycky člověk řekne, ono to dobře odhadnete. Jo, teďka už je ta prognoza zhruba někde u těch 18-19 měsíců, takže to člověk tak odhadne, kam až se to může dostat, že jo, jestli jsme ho vyndali celé, jestli dobře snes toho zařování. Takže tam se člověk může pohybovat jako opravdu ve slušných číslech. A pak vás zaskočej, zcela výjimeční, který to přežije. Jo, že máme každý nějakýho jednoho, dva pacienty, který prostě žijí, takže teďka jedna z mých pacientek oslavila 10 let bez nádoru. A to má každý a to člověk neví, co na to říct. A těchhle těch pár máme, ale nenajdete u nich nic společného. Žádný faktor, který by měli společný. Takže to je biologický systém. Nepředvídatelný, individuální, jinak odpovídající, prostě to je na té medicíně, ale to krásný. Tak. To jsou ty záhady, co se pro nás mozek ještě schovává. Přišla tam stížnost někdy, pozůstalost
dostaných, jako my jsme investovali do toho zahraničí a tak. Ne. Ale stížnosti jsou v 99% chybou v komunikaci. Jo, to není, jako v operaci nezvořete, že jo, to je pitomost. A nebo to těm lidem řeknete, tohle nevyšlo tak, jak jsme měli, ale opravdu je to o té komunikaci s pacientem i s těmi příbuznými a jediný faktor, který je podle mě rozhodující, je poctivost. Když jim to člověk poctivě řekne, řekne jim to lidsky a řekne jim to normálně, tak ty stížnosti nejsou. Ale když se na ně někdo utrhne nebo mu to řekne na půl huby ve dveřích, a takhle, tak je to samozřejmě o té stížnosti. Opravdu chyba komunikace je to nejhroznější v medicíně, co může být. Náš režisér má instrukci, aby když ho napadne nějaká otázka, aby se hnedka zeptal. To je správný. Protože pak se vždycky ptá, když vypneme kamery a to je katastrofa. No, takže... to je správný. Kdybyste chtěl vidět, kolik času vám tady zbývá? Ne, to není nutný, si myslím. Mm-hmm. To není nutný. Člověk má mít nějaký, že jo, tajemná, něco jako schovaný a vědět jako přesně, že třeba za 10 let to přijde a že to bude tohleto, no to je přece hloupost. To je nějaká ta určitá míra nepředvídatelnosti musí být. Jaká by pro vás byla taková optimální míra informovanosti pacienta? Byl byste radši za nepopsanou tabuli anebo za člověka, který si o svojí nemoci třeba něco zjistí? To narážíte možná na ty 3 typy, co... Někde jsem o tom mluvil. Tak jako jo, nenápadně, tam, ale... No, míra by měla, jako určitě nepopsaná tabule je hrůzostrašný. Mm-hmm. Jo, to jsou ty komunální z dob komunismu, který tam přijde, oni se měli dobře v té normalizaci, jak říká váš děkan tady, že jo. A on přijde a řekne, tady mě máte, ale čte se mi, si mě, když jsem si to celý život platil. No tak to je, pak přijde na kontrolu, já se tam, co jsme vám dělali, a on neví. Co jsme mu v té hlavě dělali. On jde s blbým autem do servisu, tam se zeptá na každý detail, ale na to, co se mu dělo v hlavě, se nezeptá. Tak tyhle mě teda opravdu jako míchají, ty mě vadějí. A není jich málo. Pak jsou ty, já jim říkám, inženýři ČVUT, snad se nikdo nenaštve z ČVUT, který si sestudují všecko, co je na netu. A net je nejlepší nástroj na vytřeštění pacienta. Víc vyděsit se nikde nemůže, protože tam najde všecko, že jo. Takže ty přijdou vyklepaný, vyděšený a teď o tom ví úplně všechno. A tím, že oni si studovali jenom tu jednu nemoc a já jich mám 100, tak oni toho můžou vědět i víc, že jo. Já jsem neviděl poslední článek, který o tom vyšel a on mi ho cituje se všem všude. A pak jsou ty normální lidi, kterých naštěstí pomalu je víc a víc, který opravdu mají zájem vědět, co se jim dělalo, mají zájem vědět, co to bylo, mají zájem vědět, co můžou očekávat, chodí na kontroly tehdy, kdy se domluvíme. Že jo? Takže tohle to takový ty normální zdravý selský rozum, když mu řeknu za 3 měsíce se uvidíme, tak on opravdu za 3 měsíce přijde. Když mu řeknu, nádor byl nezhodný, ale kousek jsme tam museli nechat, protože bych vám mohl ublížit, budeme ho kontrolovat, tak budete chodit na rezonanci a ten člověk to pochopí, zeptá se mě na detaily, které můžou být, tak to je nejlepší. Mm-hmm. Já dokonce dost často říkám lidem, ať si ty otázky, než jdou na kontrolu, napíšou, protože velmi logický je to, že ve chvíli, kdy odejde, tak ho napadne, na co se ještě chtěl zeptat, ale už je mu blbý se vrátit zpátky. Jo? Takže ať si to pěkně napíšou, proberem to, popovídáme, jde to rychle, to jsou jednoduché věci. Tohle pochopí opravdu to, co já těm lidem vysvětluji, kde kdo, to s tím problém není. Ale musí o tom mít zájem, nemůže to být takový ten s tím prázdným pohledem, který jako je, který ho spíš obtěžuju, že ho vyšetřuju. Já s váma budu trošku nesouhlasit, protože si myslím, že kromě internetu existuje ještě jeden účinnější nástroj, jak pacienta vyděsit, a to je takzvaný informovaný souhlas. To jo. To máte pravdu. Který jsem si podepisoval. To máte pravdu. Můj profesor, kterýho jsme měli na farmakologii, tak nám říkal, že když dostane nějaký léky, tak chvilku přemýšlí, jestli má umřít na tu nemoc, anebo na ty vedlejší účinky, co si přečet. Zároveň potřebujete mít pacienta před zákrokem optimistického, aby vám tam nepřijela depresivní troska. To máte pravdu. Projevuje se to, nebo proč ho vlastně potřebujete mít optimistický, on spí? No, on spí, ono je to jedno, jestli je optimistický nebo to, ale jako neměl by jít jako plačící a skvílející na ten sál. A on chudák ráno, když je vytřesený z toho, že jde na operaci mozek, že jo, hlava, tak dostane před sebou papír, kde má vypsané všechny možné věci, co se mu může stát a to musí podepsat, že jo. Takže on je vytřeštěný už z té operace, už s tím toho, že a do toho dostane ještě tenhle ten příbalový leták, jak tomu
mu říkám, on je to logický, tohle patří k té medicíně, že to musí ten pacient odsouhlasit, my se taky musíme nějak jako trošku krejt, že jo. No a tak se to tam napíše všecko a je to jako u acylpirinu, že jo. Když si někdo vezme acylpirin a zlomí se na nohu, tak v příštím příbalovém letáku bude, že při použití acylpirinu si můžete zlomit nohu, jo. No tak takhle je to, bohužel, no ale patří to k věci dneska. Pane profesore, lékaři by po nás pacientech na jednu stranu chtěli, aby jsme o svoje zdraví pečovali, přicházeli k ním včas. Na druhou stranu se zdá, že lékaři sami, a hlavně nikoho nejmenovat, kteří by mohli jít příkladem, tak jsou velmi často ty pověstné kovářovy kobyly. Proč jsou doktoři tak často lajdáky na svoje zdraví? To je taková ta vlídná nevšímavost, ale já jsem nikde nedělal advokáta takovým těm preventivním programům nebo nějakému zdravému tomu, protože když budeme upřímní, já nic jiného neumím. Já se musím nějak živit. Kdybych se dobře učil, dělal jsem uhlobarona nebo bankéř, jo, ale ne, dělám tohle. Takže já potřebuju ty nemocní lidi. Takže proč jim Krista Pána ještě nakukávat, že by měl dělat tohle, aby k nám nechodili? To ne. To ne, to po mně nemůžete chtít. Já si přeci nebudu podřezávat větev sám pod sebou. Dobře, tak to byla upřímná. To je jednoduchý. Já si myslím, že asi málo kdo z nás chce zatěžovat lékaře prkotinama, nebo že bychom chtěli dostávat sprdung za to, že s něčím jdeme pozdě. Ale jak máme hrnej spoznat, když jsme medicínu nestudovali, kdy už se opravdu děje něco závažného? No, to jste možná narazil na to nejdůležitější, to je informovanost laické veřejnosti. Ta by měla být co nejlepší a měli by jako lidi opravdu vědět, co je může potkávat a tak dále. Kupříkladu v Americe, když řeknete aneurizma, tak to ví každý. Opravdu, jako to mě překvapilo, že tohle to ty lidi tam znají, tady ne. Jo, tady opravdu, to je pořád ještě zase to komunální zdraví. Jeden projekt. Už je dost lidí, který to ví, dost lidí už mají docela dobrou představu o varovných příznacích různých, že jo, ať už je to typ nějaký transientní ataky ischemický nebo epileptického záchvatu nebo něco takového, ale pořád je dost velká skupina, která tohle to neví a dost často, zvlášť u těch mrtvic možná je to nejvíc, protože ona nebolí, mrtvice nebolí. Jo, když je to záhaď srdeční, tak ta bolí a ten člověk ví, že si má jít prostent, když ho zabolí na hrudníku. Když to u té mrtvice to není, ale myslím si, že se to přece jenom zásluhou různých těch programů postupně lepší. Že už to není to, co to bývalo, jako ta absolutní neinformovanost, že těm lidem to bylo fuk. Tak ona tam asi hraje roli i náhoda, že člověk doufá, že to vlastně nic není, že to přechodí. A zrovna ve vaší branži My máme v současné době, řekl bych, převažující počet pacientů, nemluvím teď o plotinkách, mluvím opravdu o mozku, kteří jsou buď asymptomatičtí, anebo mají nějaký drobný potíže, který vůbec ještě nepřešli do, dejme tomu, neurologického nějakého výpadu, nějakého poloochrnutí nebo něco takového. A to proto, že tady v téhle zemi máme plno CTček, plno rezonancí a ten člověk se někde bouchne do hlavy, šup, už má CTčko a už se něco najde. Nebo má bolesti hlavy a někdo ho na to CTčko nebo na tu rezonanci pošle. Takže opravdu u těch mozkových onemocnění, které jsou tak hodně těch pacientů, dokonce bych řekl dnes, že většina, přichází tak, že jim neurologicky není nic, což je vynikající. Jo, to potom plně splňuje to, co já jsem už opakovaně říkal, že jsme ve skutečnosti preventivní obor. Že zasahujeme před tím, než se něco stane, aby se to nestalo. Jo, takže v tomhle tom opravdu ta změna je dramatická v posledních letech. A je to i, určitě svoji roli hraje i ta informovanost veřejnosti, která se lepší. To jako naštěstí. I když teda úplně nezastáváte ty myšlenky preventivní prohlídky, že byste ne, si podřízli. Ne, to jsem si dělal srandu, samozřejmě prevence je pěkná věc. Tak neměla by potom být součástí prevence i nějaká takováhle prosvěcovací metoda, že bychom potom některé věci zachytávali? Ne, to je ekonomicky neschudný, protože ona jak CTčko, tak rezonance nejsou úplně laciný metody a zase přeci jenom to má 10 milionů obyvatel tady. Tohle zkusili kvůli aneurizmatům Japonci, kteří jich mají jako ví
víc, než jich máme my tady na tom západě, tak vzali dvě prefektury a komplet všechny lidi, já nevím, od 50 let vejš, projeli CTčkem, aby našli aneurysma. Jo, nenašli jich za prvé moc a za druhý zjistili, že je to šíleně drahý. Mm-hmm. Takže se to opravdu nevyplatí. To není cesta. Taky kdy? Vzal byste dvacátníky, nebo třicátníky, no, nebo čtyřicátníky? Jo, to by na vás skočili určitě nějaký takový ty vyrovnávači korektní. Že, jako, nebral byste osmdesátníky, ježišmarja, to by byl oheň na střeše, že jo? To nejde. Vy jste zmiňoval pacienty, kteří nosí v kapse lísteček neresuscitovat. To jde? Respektovali by to záchranáři? Já jsem to zatím ještě neviděl, protože ty pacienti jdou přes áro u nás, že jo, k nám nepřijde bezvědomí. Ale asi to lidi mají a to pak se respektuje, samozřejmě. Mm-hmm. Přání toho pacienta je to rozhodující. To je jako zcela nepochybně. Říkám správně, že běžná bolest hlavy, takovou jakou známe prakticky z každodenní praxe, tak neznamená většinou vůbec nic? Neznamená. On ten pacient právě tím chodí a nemají zatím žádný problémy, tak mi chtějí udělat radost, jako že jim opravdu něco je, tak každý vytáhne tu bolest hlavy, že jo? Uh-huh. Ale to příznak není a bolest hlavy, když příznakem je, tak je natolik specifická, že to člověk pozná. Uh-huh. Že ví, ano, tak tohle to je ono, jo. Ale normální bolest hlavy, fajn, když je stupňující se, nestěžitelná, přijde k tomu třeba nějaký zvracení, tak bych vystřelil. Mm-hmm. To jo. Ale jinak jako taková ta normální bolest hlavy, to, co mi právě oni dělají radost, ty pacienti, že jim něco fakt je, když přijdou, tak to ne, to neberu. Takže si můžeme vzít prášek a být v klidu. Jo, jo, Brufen je zlatý nález. Jo, jste říkal, že to snídáte, obědáte. Jo, jo, jo. Mě tam zaujala jedna myšlenka, že ta bolest je nějakým signálem těla, že je něco špatně. Ano. A že když přijmeme ten signál, tak je v pohodě si tu pilulku vzít. Nebo aspoň jako dáme vědomí na to, že tam nějaký signál je. Je to obranný signál, je bolest, že jo. To je, šáhnete na kamna, zabolí to, víckrát už na ně nešáhnete. Mm-hmm. To je logický, že jo. Máte zánět někde tady v kloubu, no tak to bolí, aby to vám to řeklo, hele, něco s tím prstem je. A takhle je to už, jo. I ty bolesti hlavy běžný budou pravděpodobně signálem, že tam je nějaká nepohoda. Mm-hmm. Ne něco závažného, ale prostě nepohoda, která přejde i bolest. A pak je bolest, která se stává problémem sama o sobě. Když už se ty signální mechanismy celý popletou, ta bolest je dlouhodobá, tak pak se ta bolest stane už problémem, i když už ta příčina je třeba pryč. Jo, a to je bolest, kterou stojí za to léčit nějakým stranem. To je to, proč tam máme tu ambulanci bolesti. Že jo? Je to třeba u těch plotínek. Mm-hmm. U těch plotínek samozřejmě trvalá bolest zad vás neurotizuje a za čas, jestliže začínáme třeba na poměru 90% organická, 10% neurotická, tak když to trvá díl letech, tak najednou zjistíte, že tý neurotický je daleko víc než tý organický. Takže tohle to je taková problematika jako velmi svízelná a ti pacienti, co chodí právě na tyhle ty ambulance bolesti, tak ty nejsou moc optimistický, protože když už je ta bolest fixovaná, tak se ovlivňuje dost špatně. Mm. Jo, to pak už opravdu někdy to míří až k těm modulačním technikám. Byla to ale vůbec ta otázka, na kterou jste se ptal? Já myslím, že jo. Jste se ptal na to, že je obranným mechanismem. Ona je obranným mechanismem do té doby, než se stane problémem sama o sobě. Jo? Třeba migréna jako taková, tak to je regulární onemocnění. Mm-hmm. Jo? Tam ta bolest je projevem toho onemocnění. A ona je i projevem u toho zánětu třeba tak dále. Ale je to regulární obranný mechanismus toho organismu. On ji potřebuje. Já jsem k tomu chtěl jenom doplnit, že mi právě přijde, že někdy chceme tu zázračnou pilulku, aby jsme ten signál vypnuli. Že, no, tak já sice vím, že něco dělám, asi bych neměl, jo, je tady ta bolest, ale dejte mi pilulku, já to budu dělat dál. Ona, nejlíp je to možná patrný u náhlých příhod břišních, to si ještě pamatuju, protože já jsem taky obecnej chirurg, kdysi dávno, tak u náhlý příhody břišní se nesmí tlumit bolest nějakýma opiátama, dokavat není diagnoza, dokavat není jasný, co s tím budeme dělat, protože to může překrejt, že jo, tu symptomatologii, slepý střevo. Takže tam je to zcela jasný signál, hele, tohle není v pořádku, něco s tím udělej. Tak to netlumit. Jo, ale zase jako proč netlumit nějakou obyčejnou bolest, kterou si člověk vyrobí, třeba že je celý odpoledne fotbal, nebo co. Mm-hmm. No tak hoci ten Brufen veme, ne?
Bereme podle vás zdraví jako samozřejmost? No to určitě, to určitě. To je komodita, kterou všichni považujeme za garantovanou. Jo, až do té doby, než selže. Než přijde první nějaká vážná věc. A do té doby opravdu všichni bereme takový to... Pomalu si myslím, že jsme nesmrtelní nebo nepoškoditelní, jo? Ale prostě to zdraví je garantovaný, takže ta nejhroznější černá labuť v životě je pravděpodobně, když to zdraví závažně selže. Nemluvím o pokrotinách typu chřipky, že jo? Ale o opravdu závažném onemocnění, tak to potom je pro toho člověka, si myslím, opravdu úder psychologický ohromný. Překvapení první, že jo? Samozřejmě. Máte nějakou teorii, co by pomohlo tomu, aby jsme to jako samozřejmost nebrali? Co, aby jsme to nebrali jako samozřejmost? Mm-hmm. Zamyslet se nad tím. Zamyslet se nad tím, ale ono zase... možná, že by to bylo i kontraproduktivní. Já si myslím, že je to správně psychologicky nastavený takhle, že až do té nemoci prostě ho berem za garantovaný, že jo? A někomu to selže ve 30, někomu v 90, šťastným lidem nikdy, že jo? A skoro jako... si myslím, že je to i dobře, protože ve chvíli, kdyby na to lidi začali myslet, tak by de facto zestárli daleko rychlejš, protože konec života, že jo, to vidíte u starých lidí a to vidíte u starých společností taky, se vlastně to probírá těma chorobama. Jo, když mluvíte se starým člověkem, tak se mluví jenom o nemocech. Jo, a kdyby na tohle jste měl myslet už ve 40 třeba a bavil se o nemocech, no tak to je špatně. To už nevymyslíte třeba trakař. Jasně. A myslíte si, že by tomu pomohlo, kdyby lékařská péče nebyla úplně zdarma? Ona není úplně zdarma. No, ona stojí nepředstavitelný peníze. To je největší biznis na světě. Samozřejmě, že by se za to mělo do určité míry platit. Jo, měli by být, vemte, že celý ohromný segment se prakticky úplně zkomercializoval. Co to je zubařství. Jo, tam už není prakticky nic, co by hradila ta pojišťovna. Já mám pocit, že se onek dá dokonce hádali o tom amalgámu, který už vám snad žádnej zubař nedá, tak i ten no, chtěli. Jo, ani ten by nebyl na pokladnu. A tohle si myslím, že by v normální medicíně být nemělo. Přesto by tam měly být určité platby, aby si ten člověk zaprvé uvědomil, že to něco stojí, protože plno lidí si to neuvědomuje. Za druhé, aby se do toho systému dostalo ještě o něco víc peněz, protože my jsme schopni a ochotní spotřebovat cokoliv nám kdo dá, že jo? A za další je to jedna věc, která u nás na rozdíl od snad všech zemí světa chybí, a to je komerční připojištění. Jo, vy se můžete všude na to zdraví pojistit, u nás se můžete taky pojistit, úplně na všechno, ale ne na zdraví. Jo, vy nemáte možnost se pojistit tak, abyste přišel do nemocnice a dostal v rámci toho pojištění nadstandardní pokoj. Teď se ho musíte zaplatit. Jo? Vy nemáte možnost se pojistit tak, abyste přišel do nemocnice a věděl jste, že budete ležet na oddělení, který bude opečovávat šéf kliniky. Jo, v tomto duchu. Nemůžete se pojistit na to, aby vás ten šéf odoperoval. Jo, a tohle to by mělo být, a je to vcelku logický, tak to neznamená, že by to bylo výběrový jenom pro někoho. Ono by to bylo výběrový pro někoho, kdo je zodpovědný. Ne pro někoho, kdo je bohatý, ale kdo je zodpovědný. Takže samozřejmě už si dovedu představit tu levicový spektrum, jak vykřikuje, že to má být pro všechny stejné. Ono to nikdy nebude stejné, že jo? Ale tohle to vlastně by bylo pro zodpovědný lidi. Protože i hloupej boháč se nemusí pojistit, že jo? To taková vsuvka, další věc, co mě překvapila, že pacienti slavných men nebo protekční pacienti na tom ve skutečnosti nemusí být o moc líp, když přijdou někam třeba do nemocnice, než takový člověk bezejmenný. Já nevím, no, u nás, já vždycky koukám na to, co to je. Nekoukám na to, kdo to je, ale co to je za nemoc. Takže samozřejmě, že vím, když je to někdo jako jména slavného, ale tam ono je to spíš sranda, ale my vždycky říkáme, že počet komplikací je přímo úměrný počtu telefonátů před tím. Jo? Takže když kvůli někomu telefonují furt dokola ze všech stran, tak nakonec se to může dokonce s nás jako pokazit. Ale ne, jako, to mluvím ale za své pracoviště, ta péče u nás je stejná pro kohokoliv. To jako v tomhle tom rozdíl nedělá. Fajn, má třeba lepší pokoj, jo, a takovýhle, ale to, ono to ani nejde na tom sále udělat nějak jinak. Jo. My s objednacíma domama taky nijak nečachrujeme, takže
tam jako tam není možnost, abyste. Pojďme teď na ty, řekněme, temnější stránky medicíny. Vy máte hodně přátel mezi lékaři v zahraničí, kde se na rozdíl od české kotliny zatím rozmohl takový neštvar doktora prakticky za cokoliv zažalovat okamžitě. Jak se vašim kolegům funguje v situacích, kdy je může kdykoliv za cokoliv zažalovat? Do špatně. To je anglosaský. To je Amerika a Británie. Měl jsem pár pacientů z Británie, kdy mi ten kamarád zavolal a říkal, hele, udělej to prosím, já se tady bojím. Mm-hmm. Oni teďka dokonce tomu říkají defensive medicine, že provozují obranou medicínu, aby nenarazili, protože oni opravdu jako těch žalob je tam plno, oni jsou všichni na to pojištěni za drahý peníze a kamaráda zažalovali kvůli plotince, kde udělal všecko tak, jak udělat měl a dopadlo to tak, že vlastně jeden víkend věnoval tomu, že si nahráli ten soud, jo, že mu tam kladli otázky, které by mohly padnout, že ho tam jako opravdu mučili těma otázkama. Ty jeho právníci tohle to udělali. Nakonec to dopadlo bez soudu, jo, ale až k tomuhle, no, tak to bych jako opravdu nerad viděl tady. A naštěstí si myslím, že ono to zatím nepřelezlo ten kanál. Mm-hmm. Ono to zůstává v tom anglosaském světě. A tam je to opravdu hodně a někdo mi říkal, že de facto Americe vymírají porodnici. Proto, já nevím, jestli to teď řeknu opravdu, jak to je, ale to jsem slyšel a je to už dost dlouho, ale oni mají snad jakýsi zákon, kdy ten člověk může až do 18 let věku žalovat porodníka za to, že je to porodní trauma, ať je to de facto cokoliv. Aha. Jo, takže tam se prostě žalovali a porodnictví nikdo nechtěl dělat, protože to bylo o hubu prostě. Mm-hmm. Jo, a jako ty silný velký instituce, ty tak snadno žalovaný nejsou, že jo? Takže tam dělají medicínu zhruba jako my, ale v těch menších, tam toho je hodně a tam opravdu jako, když vám na emergenci vedle pacientů sedí právníci a říkají rovnou je zažalujem, no tak to je trošku špatně, ne? Tak řekl bych, že jo. A vy, když jedete po Americe a teď víte injury lawyers, Hedevi pleš, to je takový to po úrazu, že se vám takhle cukne krk, že jo, a on pak bolí. Hedevi pleš, we shall see you the doctors. No tak to není jako moc dobrý. Jo, ale fakt, jak říkám, naštěstí to ten kanál nějak moc nepřelezlo. Ne, že by to nebylo, jsou takový a i u nás, ale není toho naštěstí tolik. Ta společnost na to není nastavená. Zaplať pánbu. V knize popisujete příhodu, kdy jste v Německu někde u nádraží našel dívku v bezvědomí. Už je dávno. Svítil jste jí do zornic, dal jste jí do stabilizované polohy, pak přijela záchranka a místo, aby záchranáři se začali věnovat té holce, což by tak nějak záchranářů člověk čekal, tak vás začali ilustrovat, jestli jste vůbec doktor a podobně. To už je trochu zvláštní přístup. A to už je ale hodně dlouho. To bylo ještě dokonce, myslím, někde kolem revoluce. Mm-hmm. Je to zvláštní, je to opravdu, kupřílu v Americe, když jsem se na chomery bourač se, tak jsem vůbec s těm lidem nešel, ani náhodou, jo, to opravdu by si člověk koledoval. A tady v tom Německu jsem si myslel, že je to normální země a přesto teda takhle na mě hupli, jestli viděli, že jsem nějaký exot z východu, nebo co to, já nevím, ale opravdu jako napřed vyšetřili mě, zda jsem teda opravdu doktor, což já nevím, jestli jsem měl v pase titul nebo co, ale nakonec se opravdu začali věnovat tý zdrogovaný holce, že jo. Ale jako bylo to hodně nepříjemné, takže od té doby se moc do těchto věcí radši nepletu. No já právě nevím, jak vy, ale dovedu si představit, že spousta lidí po takovéhle jedné zkušenosti už by se do té záchrany života vůbec nehrnula. Ne, to věřím, že ne. Kontraproduktivní. No, to je kontraproduktivní. A v té Americe jsem to opravdu jako už věděl a na chomejc jsem se uprostřed pouště k bouračce, tam byly dva zakrvácený vedle toho auta, ani jednomu nebylo dobře, to bylo evidentní, ale opravdu jsem mi nechal dokávat, nepřijeli ty jejich hasiči. To nestojí za to. Pane, jaké jsou podle vás největší chyby, kterých se lékaři vůči pacientům, co mi to dali do toho kaká, pacientům dopouštějí? Komunikace. Určitě komunikace, že buď si na to neudělá čas, nebo to řekne špatně. Jsou lidi, kteří nemají v sobě takovou tu empatii a komunikační schopnost. On může být doktor, dobrý doktor, ale tohle neumí. Ty chyby jsou opravdu v komunikaci. A druhý, ale to je hodně daleko za tou komunikací, je taková ta trošku víc aktivita
tam, kde by člověk mohl být jako tou vlídnou nevšímavostí. Mm-hmm. Jo, ale to je absolutně podružný proti tomu, co se děje v té komunikaci. Mm-hmm. Jak vnímáte to, jak se učí ta komunikace, protože já mám pocit, že to na těch lékařských fakultách úplně není. Ne, to se nedá naučit. To je vlastně ten kus té empatie, že jo, tak tomu patří. A tu empatii buď člověk má, nebo nemá. Oni to teď na těch fakultách začali učit, ale toho, kdo ji nemá, tak toho to nenaučí. Toho jenom upozorní na to, že to existuje. Jo? Ale to se nedá naučit. To jsou věci, které buď máte, nebo nemáte. Ale to je pokrok. Že? Aspoň i to je pokrok. Nemáš. No, dokonce na třetí lékařský tak mají kurzy, kde to jako hrajou, že jeden je pacient a je takový jako třeba útočnej, nebo naopak vylekaný a tak dále, a ty ostatní to s ním zkoušejí. Ale je to dobře, je to fajn, ale nemyslím si, že by je to té komunikaci naučili. To opravdu si myslím, že buď člověk sobě má, nebo nemá. Jo, třeba v komunikační sféře to je velmi rozvinutá oblast. Komunikační dovednost. Komunikační, jo, to v medicíně není. Který lecos obejdou to, co ten člověk nemá, tak jenom strukturovaný rozhovor ho dostanete k tomu, určitě, aby se to rozvíjel. Určitě. Tohle kdyby bylo v medicíně, tak určitě to bude fungovat a určitě ty lidi se to naučí víc a určitě by to jako nějaký smysl mělo, protože ty, který to neumí přirozeně, tak ty by to mohlo něco naučit. Ale určitě to z nich neudělá, že jo, takový ty komunikativní ďábly, který jsou bez problémů. No. Teď taková aktuální otázka. Docela často říkáte, že v naší zemi je nemocnic prostě příliš mnoho. Trváte na tom i v současné situaci? Trvám. Těch nemocnic je opravdu podle mě dvakrát tolik prakticky, než je potřeba, že my jich máme. Teď jsem někde je číslo 194. A když to člověk vezme, tak když by se posílila stovka z nich, tak by to bylo lepší, než ředit peníze do 194. Já vím, že za to mě někde kdo vynadá, za to mě někde kdo sežere, ale když bych tý babičce dokázal vysvětlit, že když pojede 20 km, tak tam bude větší nemocnice s lepším vybavením, se zkušenějšíma lidma, ale že toho nebude mít za barákem, ale bude to pro ní zdravotně lepší. Ale to si nikdo netroufne, protože hold ta babička ho taky volí, že jo, toho komunálního politika. Ale když jsme 10milionový národ, tak to dělme 10 a přijdeme na to, že bychom měli mít jednu nemocnici na těch 100 tisíc na týden jeden okres. A to je ta stovka. K tomu pár nějakých specifických ústavů a s tím bychom dokázali určitě vyjít, pokud bychom těch 100 vybavili opravdu jako solidně dostatečně. Furt mluvím o páteřní síti, tak Krista pána vezmu desítkou soustavu a mám páteřní síť za 5 minut. Já se přiznám, že v jednu chvíli, když jsem četl tu vaši knihu, tak se mi začal rodit v hlavě takový docela děsivý obrázek, že na jednu stranu teda při nějakých banálních úrazech posíláme lidi na CTčko, tím pádem zjistíme, že tam je nějaký nádor, který ale třeba by nerost nebo něco takového, a zároveň ne všichni praktikují tu metodu toho pozorování. Takže vlastně čím dál tím víc zachycujeme nádory a čím dál tím víc se ty lidi můžou dostat pod kudlu prostě kvůli něčemu, o čem by ani nevěděli celý život třeba, kdyby je neprosvítili. No. Takže a teď, když vezmu operaci, ozářky, chemoterapii, to všechno je brutální nálož. Ne, to už zase splítáte ty dva typy těch nádorů. To ne, to nepla. Ta observace je na místě u těch nezhoubných věcí. Jo, to jo, ale to je právě to, že ne každý tu observaci respektuje a může se stát, jiná. Že tam to bude pacient a to řekne, musíte podkyt. Fajn, tak když to vyndaje, člověku není nic, je v pořádku, je zdrav, tak je to v pořádku, ale prostě inherentní v té operaci je to riziko. Jo? A to můžu udělat stokrát bez problémů, stokrát bez komplikací, ale 101. nedopadne dobře. Mm-hmm. A už je to špatně, když se tomu můžu vyhnout přeci. Jasně. Jo, takže o tohle to jde. Ku příkladu u nádoru podvězku mozkového, tak naší snahou není vyndat celý ten nádor, aby tam to turecké sedlo bylo čisté, jako když byl dítě ten člověk. Naší snahou je prostě uchovat toho člověka při kvalitním životě, kde nebude mít žádná omezení po tu dobu, kterou má tady vyměřeno. To znamená 81 u ženských, 79 u chlapů, nebo tak něco, jak to je u nás teďka. A jestli na tom, na té rezonanci kontrolní je kousek někde zbytek zcela nezhoubného adenomu, s pánem Bohem, když neroste. Mm-hmm.
Dá se nějak podle vás poznat dobrý lékař? Nebo to zjistím až, když je pozdě? No, to by bylo střílení do vlastních řad, že jo? Dobrý lékař. Nebo naopak blbec, to můžete no, si vybrat. No, blbce poznáte v každém oboru, že jo? Na to nepotřebujete, ale zrovna v medicíně to ty pacienti nemají tak snadně, aby toho blbce poznali. Mm-hmm. Jo, protože on může být nejnebezpečnější komunikativně blbec. Ten má úspěchy, ten má ty zlatý ručičky, že jo, a přitom pořád někde něco může být špatně. Pak takový ty hrozně sebejistý. Tam bych taky asi byl trošku opatrný. Pak je to ten, který nemá komplikace. Ten je svým způsobem nejnebezpečnější, protože on je má, ale buď o nich neví, anebo lže. Samozřejmě jakákoliv nepoctivost, jakákoliv flash, jo, takže ono těch faktorů je několik. A pak máte ještě to, kolik vám toho řekne o tom, jak to dělají. Když je schopen vám říct, jak to dělají na tom pracovišti, na který jdete, když je schopen vám říct, kolik jich za rok třeba udělají, s jakými výsledky, takhle, tak je to v pořádku. Když tohle to neřekne a řekne vám, že nemá komplikace, no tak asi odejdete, ne? Poměrně rychlou chůzí. Poměrně rychlou chůzí. A pak je tohle, na tohle je výborný druhý názor. Mm-hmm. Že to... Jo, že to vidí ještě někdo od někud nezaujatý, koukne se na to a řekne, ano, to je správný postup, který vám navrhli. A nebo ne, já bych postupoval takhle a pak je ten pacient teda v háji, protože si musí vybrat z těch dvou názorů. Teď mám trochu obavu, aby celá republika nechodila konzultovat k vám. Druhý názor. Ne, ale jako je fakt ten, že já to posílám kamarádům do ciziny, když si nevím rady. A po dvojí zkušenosti, kdy jsem to poslal sudému počtu a přišlo mi to 2-2, jo. Tak teď posílám lichému a posílám to 5 lidem různě podle nemocí, ale sudej počet je omyl prostě. To je krásný. Jedním z nejzávažnějších stavů ve vašem oboru, zase když tak mě opravte, jsou dlouhodobé poruchy vědomí. Znáte vědomí. Pak ale občas vždycky vykoukne z médií zpráva. Dneska zrovna jsem na to koukal, že nějaká paní po 27 letech se probrala zpět do života. Jak se vyznat potom v takovýchhle zprávách? Já jsem ještě žádného takového neviděl. Jo, že by se probral po letech a odešel po svých do západu slunce. To se mi teda zatím nestalo a docela bych se těšil a rád bych to viděl. Mm-hmm. Navíc takový, že by se jako hned z toho... Občas u dětí je to jak otočení vypínačem. Děti mají velmi specifickou věc, že oni jakoby onemí po určitým výkonu v mozečku. A to pak trvá třeba měsíc, to dítě je opravdu efektivně němý a pak najednou otočíte vypínačem a dítě začne mluvit normálně. Ale to nemá s vědomím nic společného. Vědomí jako opravdu nahodit tak, jako aby fungovalo, to si moc dost dobře ne. Nemyslím, ty pacienti se pomalu budějí po těžkých úrazech třeba nebo po těžkých mozkových příhodách a pomalu něco přibývá, že jo, v tom neurologickém nálezu, že se pacient zlepšuje, ale vždycky jde o to, kam až se zlepší. Takový to vypínačový jsem neviděl. Notabene ne po tak dlouhé době. Závažnost prognózy závisí na hloubce poruchy vědomí a na délce jejího trvání. Čím díl, tím horší ta prognóza je. Prostý, jednoduchý. Já si pak říkám, jestli právě tyhle ty zázračné zprávy nedávají trochu naději těm příbuzným, který pak nechávají udržovat dávaj, na přístrojích. Dávaj, to víte, že jo. Kill Bill, že jo, jak ona se tam probudí. Uma Thurman po těch letech, no. Český seriál Pulda, myslím, taky tohle téma. Ano. Přemýšlel jste někdy nad tím, proč se u nás tolik ignoruje soucí cítění a prosazuje se léčení, proč neumíme nechat člověka umřít? To nevím. To je ta otázka milosrdenství, že jo. Já si myslím, že my na to nějak zapomínáme, protože já jsem absolutně nevěřící. Ale přesto si myslím, že jsme křesťanská civilizace, nebo židovsko-křesťanská, kde to milosrdenství mělo docela výraznou roli. A tohle by mělo být opravdu nějak tak možná na té církvi, aby nám to připomínala. Ale ona je tak oblíbená, že to nemá komu připomínat, že jo, teďka. Takže tam je možná problém. A v lidech to normálně asi moc není. Ale to milosrdenství je podle mě absolutní součást medicíny, tak jako ta léčba, tak jako to všecko
ostatní. A to je to, kdy já třeba řeknu těm lidem, že nemá smysl, aby jsme dědečka ještě operovali, protože mu budeme jenom ubližovat, že ho necháme milosrdně zemřít v době jemu vyměřené. Mm-hmm. Tak to jo. Takže tohle by se možná, když už se učí empatie, tak tohle by možná na těch fakultách měli učit taky. Mm-hmm. Ale zase je to individuální. Taková poslední otázka na to zdravotnictví obecně. Vám docela vadí různé omezování času, které může chirurg ve výuce nebo v praxi strávit vyloženě na sále, protože se toho pak málo naučí. Ne na sále, v nemocnici. Obecně v nemocnici. No, v nemocnici, on mají domů. Poukazujete na to, že v Japonsku, kde mladí doktoři tráví 110 hodin v nemocnici, padají na hubu, nevyspí se, nechodí domů, ano. Ale Japonsko má skvělé zdravotnictví. Má. Kdybyste si vy mohl vybrat, jestli byste radši odpočatého chirurga s méně hodinami, anebo chirurga s více hodinami, ale unaveného totálně na šrot? S více hodinami? Jo. Samozřejmě. Samozřejmě, tam jako není vůbec diskuze o čem, ono dokonce je to prokázané. Mm-hmm. Američani si udělali studii, protože Američani to skrouhli na 80, my asi na těch 42 nebo kolik, jo. A oni vzali špitály soukromí a špitály veřejný, těžký poranění mozku. A vzali jenom komplikace a výsledky. Tam, kde skrouhli na těch 80 hodin, tak měli víc komplikací, než na těch soukromých, kde to omezení hodinový nebylo. Mm-hmm. A je to úplně logický. A my teď máme polovičku toho, že jo? Takže my těžko můžeme něco jako dobře z toho. To je... Já nevím, na mě je to jak červený hadr tohleto. Takže možná, že je to celý problematika. Jako pro boha ten chirurg se na tom sále neunaví. Mm-hmm. Jo. Když se nevyspí, tak to řekne tomu šéfovi, ten šéf ho pošle domů. Když má dobrou službu a může tam spát, no tak v té práci zůstane. Když ho to baví, tak v té práci snad může zůstat, jo. Když ho to baví, tak si to bude doma studovat, tak přijde nějaká časová policie a bude ho kontrolovat, jestli doma neštuduje náhodou. Jo, budeme mít takový ty kolečka, jako mají řidiči. Jako, no jistě, tachograf, no to mají, v Německu to mají, za to dostal kamarád 15 000 € pokuty. Mm-hmm. Jo, ten tam přišla za ním baba z magistrátu a říkala, pane profesore, vaši doktoři jsou mladí, jsou tu moc dlouho. A on říkal, no to jo, ono je to baví a babu vyhodil. Že jo. Baba byla za týden zpátky 15 000 € pokuta. Druhý kamarád v Lozán, ty vyhodili dva ničemný sekundáře, který prostě nefungovali, jak by měli. Ty je zažalovali, že je tam drželi díl a šéf toho oddělení platil 40 000 franků švýcarských a ty zbylí čtyři, který tam byli po 10. Ty kluci si vyžalovali 80 000 franků pokuty. No, pane. No, to přijít sem k nám, no tak já se půjdu pást, že jo, když by mě zažalovali sekundáře. Ne, ne, tohle je zrůdnost. To dělají z doktorů dělníky od pásu. Mm-hmm. Navíc jich tam musí být tolik, aby se to pokrylo časově, protože furt někdo odpočívá, věnuje se rodině, že jo. Že toho pacienta jeden doktor přijme, druhého má na oddělení, třetímu rozepíše medikaci, čtvrté vyšetření, pátý ho odoperuje, šestý ho ošetřuje na povoperáku, sedmý potom na standardním oddělení a osmý, který ho nikdy neviděl, píše propouštěcí zprávu. To je blbost, že jo. Takový to... Máme institut ošetřujícího lékaře. To je ten, který provází toho pacienta celým tím jeho pobytem v nemocnici. Zásluhou tohodle, tento institut je pryč. Mm-hmm. No, takže on ho vidí pokaždý někdo jiný. Těch chyb opravdu se může stát daleko víc, než když to hlídá jeden člověk. Jasný. No, a ty lidi, co dělají, jsou doma, jo, teď tam čumějí do blba. To. Co? Na ordinaci v té zelené zahradě. Růžový. Jo, to, nebo růžový, no, pardon. Pracovní právo, jo, protože ten zákon to opravdu upravuje. No, bohužel, ano. No, oni mají 42,5 plus, mám pocit, 6 hodin na studium. Nějak za týden. A ono se to týká, jak jsem zjistil, ještě když jsem byl v armádě, nejen civilu, ale i armády. Takže Unie, kdyby náhodou s někým válčila, tak ve dvě po obědě řekne, dneska musíme se věnovat rodinám a jít odpočívat. Ne, to opravdu v medicíně tohle to vyrábí mentalitu dělníka od pásu a je jenom škodlivý. Dá se říct, že tou snahou ochránit pacienta tím, že ochráníme lékaře, vlastně ohrozíme pacienta. No, ano. Navíc v cizině všude, na západ od nás,
tohle to platí jenom pro ty sekundáře. Pro ty dospělí pak už ne. U nás se to týká i mě. Mm-hmm. Jo, to nařízení o pracovní době. No to je přeci pitomost. Jo. Takže v Německu to vypadá tak, že pan profesor přijde ráno do práce a jde si udělat kraniotomii, tu díru do hlavy, že jo, kterou pak bude vyndávat ten nádor. To, co dřív dělali ty sekundáři a na tom se to učili. Takže když ji udělá, tak přijde sekundář, který je odpočatej, plnej dojmu z rodinného života a odasistuje mu tu resekci toho nádoru a po 6 hodinách řekne, tak dost mě padla a jde pryč. Mm-hmm. No a pan profesor to tam do večera látá a zase ta část operace, kde se to ty mladí mohli učit. Jo. Takhle to tady vypadá, to je přeci padlý na hlavu. A můžete popsat, jak by to mělo být, jak by to dávalo? Tak jak to bylo, bez omezení. Tak jsem unavený, tak jdu domů, Krista pána, já mu nebudu nadávat, když mi řekne, že je unavený a že se potřebuje jít vyspat. Nebo že mu přijde tchýně a musí se povinně věnovat rodinnému životu, tak ať jde. Hele, dřív jsme měli, já mám pocit asi, jo, ta atestace je furt po stejných 7 letech od fakulty. Dřív jsme na to vychovat jednoho měli 33 000 hodin. Vychovat neurochirurga za tuhle dobu nejde, jo, ale aspoň něco. Teďka s těma všema omezeníma a tak dále, těch hodin je asi 22 000. Dokonce myslím, že ještě míň, někde jsem čet mezi 18 a 22, já si to budu muset přepočítat. No za tu dobu ho člověk naučí možná něco zašít, nebo udělat jednoduchou operaci, ale jako nic víc. To prostě, to je špatně celý. Smutný obrázek. Smutný obrázek, opravdu. To můžeme jít. Celý by to bylo na odpovědnosti toho vedoucího, toho, že... Ale no, na odpovědnosti těch atestovaných lidí, kteří tam jsou. Jo, medicína je tovarišská. Vždycky by se měl ten mladý chytit jednoho nějakého staršího a od něj všechno okoukávat. Jo, takže v tomto duchu a v těchto těch okruzích vevnitř tom oddělení by to mělo jako fungovat a ty lidi by si to měli nastavit sami, jak potřebujou. Jo, jsou oddělení třeba na ORL, se na podzim a na jaře nezastaví o služby, protože furt píchají děti do uší, že jo, záněty středního ucha. No tak to opravdu, když je to celou noc, no tak to na vyčerpáno, tak ten kluk jde domů. A když pak mají v létě klid a on se vyspí o té službě, no tak tam může klidně zůstat, že jo, to musí být trošku liberálně pojatý a ne tohle to udělat a ještě to vydávat jako ohromnej pokrok a jako to nejlepší, co udělej po pracující. Na to já jim kašlu, co pro ty pracující udělají, že jo, oni tímhle tím opravdu poškozují ty pacienty. To je... Když jste mluvil o tom chytání se, tak my jste takový rodinný klan neurochirurgů, otec, syn a nejmladší syn. Jakou nejdůležitější lekci jste od svého táty dostal? Člověče, že dám góla spíš placírkou než bodlem. To... ne, to... Žádnou. Žádnou? Žádnou, žádnou, žádnou. To prostě já to nasával. Mm-hmm. Spontánně. Aniž bych věděl, že to nasávám. Ale jako, že by mi něco, samozřejmě, že mi řekl a že mi poradil a tak dále, ale že by tam byl nějaký jedno fakt nebo něco jako opravdu, co jsem si zapsal do hlavy, tak to ne. A můj mladý taky nedostal žádnou. To byla hned další otázka. No, taky nedostal žádnou, to je spontánní prostě jako nasávání. Čeho z toho, co jste v životě dokázal, si nejvíc vážíte? To je blbá otázka, že jste taková krematorní. No, tak no to jo, ne. Vy jste říkal, že s chválou se chodí do krematoria. No právě, no, ale tohle taky, že jo, co teda já jsem jako mohl dokázat. Já ani tak můžu si třeba považovat, že jsem se stal členem té Světové akademie neurochirurgů. To není jako, že by se tam přihlásil, tam musí člověka zvolit, jo. Mm-hmm. A to je 100 lidí na celém světě, takže to třeba. Druhý, čeho jsem si považoval, že jsem byl 4 roky prezident Evropské asociace neurochirurgický. To je nejvyšší místo neurochirurgický v Evropě, že jo? Takže těchto dvou věcí. Pak asi to, že jsem tu kliniku dokázal opravdu dostat na tu úroveň, která je obvyklá na západ od našich hranic. Jo. Pro mě referenční pracoviště jsou ty velké německé kliniky. Mm-hmm. Na ty jsem vždycky koukal, kolik toho dělají, jak to dělají a takovýhle, jestli to děláme stejně. Jo. Že opravdu se tomu věnujeme v celý šíři. Pár věcí odborných, které jsem třeba dokázal, že v téhle zemi operují neurochirurgové hodně stenózy krkavic, jinde to
nedělají takovýhle věci, ale opravdu asi, že ta klinika je na úrovni těch německých klinik a to, že jsem byl prezident Evropské asociace. Asi tyhle dvě věci. A pak máme kliše, nesmíme zapomenout na kliše, že máme šťastnou rodinu, že jo, že jsme s manželkou spolu 40 let a jo, tyhle ty věci. Já jsem právě chtěl jeden vrcholný úspěch doplnit, že jeden z vašich vrcholných úspěchů prý bylo, je ta manželka. Že jste manželce vysvětlil, určitě, že doma nemůžete nic dělat, protože jste nešikovný. To dalo práci a musel jsem to několikrát předvíct. Já myslím, že vyvrcholením toho, kdy zjistila, že jsem opravdu nepoužitelný doma, bylo, když chtěla, abych pověsil obrázek trošku výš a on visel na takových špagátech, což by znamenalo jenom ten špagát prostě zkrátit, že jo. To ne já tak, ale já to dělal spontánně. Já jsem prostě tu skobu vzal a vyrval jsem ji s půlkou cihly ze zdi a chtěl jsem ji zatlout zvejš, no tak to, když mě viděla, tak pochopila, že jsem teda jako neužitečný. Ne, takže jste to musel demonstrovat příkladem, že jinak určitě by vám to člověk asi při preciznosti vaší práce asi úplně ne, nevěřil. Ne, ale já opravdu na tohleto. Já jsem si jako dítě nikdy nehrál s Merkurem. Jo, s těma věcma, to jsem nikdy jsem tuhle tu hračku, naše mi to koupili, ale mě to nikdy nebavilo jako tyhle ty mechanické věci a neurochirurgie taky o té mechanice moc není, takže ono jako ta nešikovnost v těch domácích pracech je celku jako logická, jo, to je o něčem jiném. Když jsem si četl komentáře pod rozhovory s vámi, tak tam často objevuje zmínka, že působíte velmi sebevědomně. Hmm. Bylo to tak od malička, nebo to přišlo až nějak? Asi jo, ale ono, jako sebevědomí je podle mě dobrá vlastnost, zejména u oboru třeba, jako dělám já, nebo i v jiných oblastech. A ono ty pochyby si člověk musí schovat a vyřešit si je někde jinde. Jo, takže to je to, co já třeba říkám u těch snímků, že já si je třeba 3 hodiny prohlížím a opakovaně a koukám na to. Ale pak, když už to oznamuju a když to chci udělat, tak už to musím říct, že jo, sebejistě a takhle to je správně. A tohle to pravděpodobně se mi přenáší i do všeho ostatního. A sebevědomí, no, je na tom něco špatného? Já si to nemyslím. Já taky ne. Já taky ne. Nejsme všichni stejní přeci. Takže proč bych nebyl? Jak se člověk stane jedním z nejlepších lidí ve svém oboru na světě? Dá se to říct? Trošku pracovitosti. Trošku. Trošku. Trošku sebevědomí. Sebejistoty. Trošku genetického fondu. A hodně štěstí. Mhm. Jo, člověk musí mít štěstí, aby byl ve správnou dobu na správném místě. Takže já jsem měl tu kliku, že jsem byl ve správnou dobu v Ústí nad Labem, kde nás bylo, já nevím, 4 tehda, a že tam vznikla situace taková, že já jsem mohl operovat prakticky, co jsem chtěl od pomalu začátků svých. A pak, že jsem vyhrál konkurs sem na ty Střešovice, které jménem byly nejlepší pracoviště, tak jako tak, nebo... No vidíte, to se nesmí říkat, že jsme byli nejlepší, protože všech 16 je nás stejných, takže jo, no, tak jak to říct, no vidíte. No prostě ta kombinace tohohle plus to štěstí, nějaká kreativita do toho, nějaká schopnost PR, nějaká schopnost se bavit s těmi kolegy, nějaký um v té akademické sféře, publikace a tak dále, mít na to ty nápady, co udělat, že jo, nějaká jazyková vybavenost, to je kombinace prostě všeho. Mm-hmm. To je kombinace, že jo, protože medicína není jenom to vlastní léčení, že jo. Já jsem vždycky si myslel, že akademická medicína prostě znamená, a neurochirurgie zvlášť, aby k tomu člověk se věnoval i té vědecké oblasti, to znamená, ať už nějaký jednotlivý publikaci nějakých sérií, nebo nějaké grantové projekty a tak dále, to mi k tomu přišlo normální. Absolutně normální mi přišlo i to PR u toho, protože jsem vždycky si myslel, že by neurochirurgie měla být prestižní na stejný úrovni jako kardiochirurgie, jo, což není zdaleka a asi nikdy nebude. Takže jsem si řekl, fajn, tak nemůžu opominout jedinou možnost nějakého PR pro ten obor. Pak je to dostat se ven mezi ty lidi a dokázat se s nima bavit. Že jo. To je opravdu kombinace veliká. Jestli to říkám správně, tak vy jste se ale profesně našel až relativně pozdě. Jak to? No, ta první operace, kterou
popisujete v knize, že v tu chvíli jste věděl, co budete chtít dělat, tak to nebylo někdo úplně jako první. No tak ono to bylo třetí ročník medicíny, nebo začátek čtvrtýho. A teďka k nám chodí medici v pátém ročníku, a když se ptáte, co chtějí dělat, tak hodně z nich vůbec netuší. Mm-hmm. Takže to já si myslím, že jsem naopak tušil od začátku dobře. Já jsem od začátku věděl, že nějaký chirurgický obor, a ta neurochirurgie by z toho vylezla tak jako tak, to je jedno, jestli vylezla na začátku toho čtvrtého, nebo by vylezla v půlce pátého, ale určitě by vylezla, nežli bych skončil s tou medicínou. Jo, takže to bylo jako opravdu včas, to nebylo pozdě. Mm-hmm. Dokonce mi to ušetřilo hodně těch neuronů, protože ve chvíli, kdy jsem si to uvědomil, tak jsem se ty předměty, které z neuro nesouvisely, přestal učit, že jo? Včetně celé interny a hygieny a epidemiologie. Právě se ptám, protože díky tomu, že jste se takhle našel, tak o sobě říkáte, že jste v životě nepracoval jediný den, protože to, co je vaším koníčkem, je vaším povoláním. Ano. Ale právě spousta těch lidí, kteří se hledají, tak často působí jako diletanti, protože zkoušejí různé věci. Tak co byste jim poradil? No, nenechat se povýšit nad vlastní schopnosti. Mm-hmm. To je možná největší tragédie, protože ten člověk pak najednou znejistí, že oni ho povyšou, protože je dobrý úředník, tak z něj udělají šéfa všech úředníků a najednou se zjistí, že už na to nestačí, aby ty lidi ještě k tomu vedl, a ten člověk je v tom nešťastný najednou. Takže dát si pozor na to, aby se člověk neocitl v situaci, kde začne do něčeho mluvit, aniž by byl profesionál v tom. Jo, to mně se to jednou kdysi dávno stalo, že najednou jsem měl moderovat nějakou diskuzi o dostavbě nemocnice a já nevím nic o betonu, já nevím nic, jo, o těchto věcech, a najednou prostě jsem plaval v oblastech, jako kde jsem tomu nerozuměl. A tomuhle se od té doby těmhle věcem vyhejbám, stejně tak, jako se vyhejbám činnostem, který mě nebaví teď už. Jo, takže člověk opravdu musí využít profesionality k tomu, aby se bavil. Profesionality k tomu, aby se bavil. To je krásný. No, takhle. To mě napadlo teď. Dobrý. No, dobrý, že jo? To bude krásný citát z rozhovoru. No, to si musím ještě rozmyslet. Tak, aby jsme nepromeškali možnost aspoň jednu jedinou filozofickou otázku, tak jeden z našich diváků, Tomáš, by se vás rád zeptal, jaký je podle vás smysl života. Ježišmarja, těžko si mohl vybrat něco jako obtížnějšího. No, už tam toho moc nebylo. No, smysl života. To mě nějak nikdy nenapadlo nad tím uvažovat, protože člověk už v té otázce hned vidí, že je nezodpověditelná. Mm-hmm. Jo? A já jsem se nikdy nepouštěl do věcí, na které jsem nestačil, nebo který jsem věděl, že nevyřeším. Jo? Vždycky mám rád problémy, které se vyřeší. A jako ptát se na smysl života, to vím, že nevyřeším. To už jsem si toho přečetl, že jo, dost v podobných věcech, abych věděl, že to je neřešitelný. Takže jsem nad tím nikdy neuvažoval a vím, že i kdybych nad tím uvažoval, tak nenajdu odpověď. Takže Tomáš jste říkal? Tomáš. Takže Tomášovi neodpovím. Ale samozřejmě, že jednoduchý smysl života je se rozmnožovat a pokračovat dál v tom lidském rodě, že jo? To je každý zvíře. Je to tak. No. Někomu to jde rychle, někomu pomalu, že jo? Covidovi to jde strašně rychle, nám to jde pomalejš, nám to jde v těch letech. Pane profesore, já vám děkuju za fascinující cestu nejenom do hlubin mozku. Škoda, že v ní nemůžeme pokračovat ještě pár hodin, ale to už bychom se blížili délkou některým vašim operacím. Takže dneska už nám zbývá jenom poslední otázka, taková naše tradiční. Kdybyste měl možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard byste mohl napsat jenom jednu jedinou větu. Jaká věta by to byla? Bavte se. Bavte se. Asi jo. To mě napadlo teda teď jako spontánní reakce na vaši otázku. To bývá nejlepší. Asi jo. Pane profesore, moc děkuji, že jste přišel. Já taky děkuju. No, vám, milí přátelé, moc děkuju za to, že jste si k nám přisedli. Pokud se vám naše rozhovory líbí a chtěli byste nás podpořit natáčení dalších kousků, tak zaměřte prosím na adresu patreon.com/neurazitelný a staňte se našimi VIP patrony, abych to řekl správně. Moc se těším na viděnou u dalšího Stolu pro tři a mějte se nádherně.